Jak to dopadne v seriálu Bizár Dvark? Dirk z kanálu Troufni si kámo udělá cokoliv, k čemu ho jeho fanoušci vyhecují. Ale jak se zachová, když budou chtít, aby řídil jeřáb? Teď použijeme ten jeřáb, co stojí venku. Dejte mi 5 sekund, abych se naučil pár základů a pak přijďte s kamerou ven. Jdeme na to! Jak to dopadne? Vynese Dirka tenhle kousek do oblak? A nebo to bude kolosální propadák? Hotovo! Tak co? Uhádli jste? Dívejte se na Dirkovy kousky v seriálu Bizár Dvark. Pouze na Disney Channel.